Vždycky mě láká být součástí něčeho velkého. A myslím si, že Prague Handball Cup něco velkého rozhodně bude. Tak se na vás těším v pátek večer na Křižíkové fontáně. Doufám, že bude lepší počasí. Hello, it was always my dream to be part of something truly big, and Prague Handball Cup will be for you and for me unforgettable. I'm looking forward to you on Friday evening in Holešovice in Prague. It's gonna be fun, and hopefully it won't rain.